Malej revolver. A moje se úplně nejde normálně. Jo. Vás. A jako co chceš trefit? No, se tam může zaseknout to. No, jde! Tak zasekl. The building's painted, Outside. so I doubt it. But All outside. also another security that I looked into was, I mean, I had good intention. Tak pojď nožík, fajn. Nepojď piškvorky. Jo no, kdo vyhraje piškvorky, tak má pravdu. Ne. No, Houle. OK. Kámo, to byl špatný move, ale zelené. Teď už to nejde vyhrát doslova. Ty škucí, kde je ten poslední chuj? Tu kill you. Říkal, že to dá na charitu. Tak jo, tak to půjde na charitu. To je jako fakt, já myslím, že to někdo říkal. Na mostu 2 a no. Aha. Největší pravděpodobnost. Extrémní pingy. Jo, já mám největší pingy. Já mám velký pingy, 23. Já mám pink. Jo. 1 na P. Mám se. no jo, tak to jsem mám myslet. Kamikaze! Míro, pojď se chytnout taky. Jo, tak asi jdu. Dane, jde provozej. Jo, tak jo. Zase černý pracuje. To bylo dobrý, Štěpane. Máte čekal, máte vyčkával prostě. Kámo. Oni ještě žijou dva. Kámo, Turu nehraju. Já Turu fakt nehraju. Jdu na ně štěpal. Co? One short. Short, it's short. Oh, you are so dead, man. He's fucking dead, you know, like he's so dead. I never seen someone so dead in my life, you know. Like my grandma's dead for fucking 20 years, and she's not as dead as he is dead. Já nevím ani mluvit. Guys, can we all say that purple is black? Yes, yes, c'est Nigger. Nigger. Come with me. I'll take.